Po dvou letech, co se kvůli covidové pandemii nemohlo konat slavnostní poděkování učitelům břeclavských škol, se vedení města rozhodlo tento akt znovu uspořádat, ale na jiném místě a trochu jinak. V synagoze představitelé radnice ocenili 31 pedagogů mateřských, základních a středních škol. My jsme to dlouhé roky dělávali v sále základní umělecké školy. Letos jsme to udělali tady, protože se nám ty prostory tady zdají takové slavnostnější a navíc to souvisí i s novým pojetím, protože kromě učitelů, kteří většinou měli nějaké životní jubilea a byli z toho důvodu oceněni, v tomto případě, v tomto roce dostali pamětní medaily, tak jsme se rozhodli i ocenit učitele, kteří třeba ještě toho nemají tolik za sebou, ale naopak mají inovativní přístup. A to je důležité podporovat ty, kteří dokáží zapálit. Je pro mě milou povinností vás vedení města zde přivítat. Přítomné pedagogy přivítal starosta Svatopluk Pěček, který všem poděkoval za jejich obětavou práci a společně s místostarosty Jakubem Matuškou a Richardem Zemánkem, který má oblast školství ve své gesci, předali oceněným učitelům pamětní medaile a diplomy. Učitelé jsou v podstatě v současné době takovou velmi ohroženou skupinou, protože život, společenský život k ním je velmi náročný. V případě covidu byli nuceni ze dne na den přehodnotit vlastně svůj postoj, svůj způsob výuky a z prezenční výuky se přeorientovat na výuku distanční, která probíhala pomocí počítačů. A když už se zdálo, že by tomu mohl být konec a že jsme se znovu vrátili do škol, tak před nimi bude nová výzva a to je výzva v podobě přijímání uprchlíků. Jak víme, většinou k nám přicházejí ženy a jejich děti a pro ty děti právě bude potřeba nějakým způsobem zajistit výuku, zajistit vzdělávání v našich školách. A to zase budou muset zvládnout učitelé. Celým slavnostním podvečerem provázela Radka Kobrová a kulturní program obstarali studenti základní umělecké školy. Já bych chtěl poděkovat nejenom všem učitelům, kteří se tady dneska sešli za jejich činnost, ale protože v pondělí jsme oslavili Mezinárodní den učitelů, tak bych touto cestou chtěl poděkovat vůbec všem učitelům našich břeclavských škol. Z těch důvodů, o kterých jsem tady i mluvil, si to bezesporu všichni zaslouží. Přeji jim, ať mají hodně energie, ať jim slouží zdraví a ať je práce baví. Milí Břeclaváci, jistě jste si všimli, že v našem městě začal svoz biologického odpadu od domu. Ještě stále si můžete přijít do Rena Hall v bývalém cukrovaru a dostat tam hnědou popelnici na bioodpad zdarma. Prosím, využijte tuto možnost, dokud jsou tyto nádoby k dispozici. Nacházíme se v městské části Poštorná, kde tak jako v ostatních městských částech každý sudý týden bude probíhat nebo už probíhá svoz bioodpadu. Očekáváme tady od tohoto svozu zhruba 1500 až 2000 tun bioodpadu ročně. A cílem tady tohoto svozu je hlavně snížení množství komunálního odpadu, což je nejdražší složka při likvidaci odpadu celkově. Z naší strany bychom chtěli jenom požádat občany města Břeclavi, aby do nádob na bioodpad umisťovali pouze odpad, na který je určený, což je vlastně vidět i na té nádobě, na tom štítku, na té nálepce. Milí Břeclaváci, připravili jsme si pro vás krátké video, a já se vás budu snažit provést rekonstrukci domova seniorů tak, jak je naplánovaná v jednotlivých etapách.
Právě teď se nacházíme v pavilonu D, domova seniorů, a tady, v tom místě, kde stojíme, tak dřív bývala kuchyň. Kuchyň v roce 2020 domov seniorů dostal novou, ta se nachází tady za náma, a tento prostor, který navazuje na jídelnu, kde se právě vydávají obědy, bude nově přestavěn na společenský sál a jídelnu pro klienty domova seniorů. Tady stojíme pořád ještě v pavilonu D, v místnosti, kde se dřív umývalo nádoby, která navazuje na už vlastně zrekonstruovaný prostor jídelny, kterou jsme loni dokončili. V tomto místě se budou nacházet nové toalety, zázemí pro ten společenský sál a jídelnu. A tyhle práce by měly být dokončené ještě letos. Tak stojíme před hlavním vchodem do domova seniorů příspěvkové organizace města Břeclavi. Tady vlevo je pavilon D, v kterém jsme se teďka nacházeli. Tady vpravo je pavilon A, ke kterému si ještě něco řekneme. A tady vedle mě stojí ředitel domova seniorů, který vám něco řekne k té plánované rekonstrukci z provozního hlediska. Tak z provozního hlediska nám rekonstrukce přinese hromadu organizačních problémů, ale musíme to podstoupit, jsme za to rádi, protože toto je jediná možnost, jak areál domova seniorů Břeclavi uvést do dalšího tisíciletí, protože nám bude nastupovat nová generace klientů, kteří budou vyžadovat úplně jiný standard, než byl před 40, respektive 50 lety, když se tento domov uvedl do činnosti. Takže musíme se na to nachystat, je dobrý, že máme na to ještě přes rok prostor pro přípravy, ale už se na to všichni těšíme, klienty o tom také průběžně informujeme na besedách s ředitelem, aby věděli, co nás tady čeká. Taky si to uvědomují, že přinese to hromadu změn, hromadu překážek, ale opravdu jsme za to rádi, těšíme se na to a bude to ku prospěchu nejenom stávajícím uživatelům, ale i nás, kteří teprve čekáme na ten budoucí pobyt v domově. Tak všichni se těšíme, řediteli, děkujeme a my se posuneme o kousek dál. Tady stojíme v čele pavilonu A. Tady, jak jsou ty dveře, tak tady bude nový evakuační výtah, od který jsme dostali dotaci od Ministerstva práce a sociálních věcí ve výši zhruba 5 milionů korun. A ten dům, ať vypadá, že je opravený, že má krásnou novou fasádu a balkony, tak vevnitř dost výrazně potřebuje rekonstrukci. Pavilon A chceme rekonstruovat v příštím roce. Dostali jsme na to dotaci 60 milionů korun od Ministerstva práce a sociálních věcí. Rekonstrukce by měla trvat rok a půl a vlastně celý ten barák bude vevnitř úplně nový. Tady stojíme u nové části, která byla dokončena loni. Ta už na 100% funguje. Jestli chcete sledovat vývoj rekonstrukce domova seniorů trochu v přímém přenosu, tak sledujte naše sociální sítě nebo kabelovou televizi, na které se asi právě teď vidíme. Vážení spoluobčané, určitě jste poznali, kde se nacházíme. Ano, je to naše židovská obřadní síň, která je v majetku města. Město Břeclav moc historických objektů nemá, proto by si jich mělo asi, která opravdu jako váží, a mělo by o ně pečovat. Město má ve vlastnictví jednak obřadní síň a jednak tady domek hrobníka, prostor židovského hřbitova, patří to židovské obci, město to má pronajaté za úplatu a provádíme údržbu tady tohoto hřbitova. Na podzim jsem zadal technickým službám, aby provedli nějakou základní údržbu, to znamená, že se zabezpečili okna proti povětrnostním vlivům a byl odstraněný vřečťan, kterým byla celá tato stavba zarostlá. Město jako takové, my máme zpracovaný projekt na rekonstrukci obřadní síně. Udržujeme také platné stavební povolení a intenzivně hledáme nějaký vhodný dotační titul, poněvadž podle projektu rekonstrukce tady této obřadní síně by stála asi 15 milionů korun. Takže v této první fázi proto se udělala úprava, to se podíváme zase dál, úprava židovského hřbitova, odstranění náletových dřevin, zeleně a toho přečťanu. Na dnešní krátkou prohlídku židovského hřbitova jsem si pozval odbornici na sovou zlatou, paní doktorku Káňovou,
protože ta se dlouhodobě věnuje historii židovské obce tady v Břeclaví. A určitě i vás, i mě zaujme, protože při čištění tady židovského hřbitova byly odkryté nějaké nové náhrobky, tak tomu nám paní doktorka určitě něco zajímavého řekne. Tak toto pondělí se nám odkryl pohled, který asi návštěvníci tohoto hřbitova neměli možnost spatřit dobrých 20 let, protože Břečťan schovával obě desky. Jedna deska, jeden nápis nám opravdu potvrzuje, že rodina Kufnerů, jak česká břeclavská větev, tak hlavně vídeňská větev, měla dominantní postavení na realizaci celého objektu. A z druhé strany potom najdeme desku, která připomíná významného vídeňského architekta France Rytíře von Neumanna, kterého vídeňští kufneři dovezli do Břeclavy a ten navrhl tyto plány na přestavbu obřadní síně v roce 1892. Tak to je tím velmi pečlivým vyčištěním se nám odkryly další dva zajímavé náhrobky, které vždycky unikaly pozornosti. Je to dokonce náhrobek z poloviny 18. století, kvalitní mikulovský vápenec se zajímavým mluvícím znamením levickou konvicí. A ten nápis nám prozrazuje, že je tu pochován velice významný člen z 18. století tehdejší židovské obce Ažid Siskind se svojí ženou, kterého dokonce nacházíme v hospodářských záznamech knížat z Lichtenštejna, protože tato rodina pro knížata z Lichtenštejna realizovala dálkové obchody jejich zboží dokonce až v německém Lipsku a Drážďanech. Tak asi největší překvapení bude čekat návštěvníky na této straně, severní straně židovského hřbitova, protože takhle odkryté pozůstatky honosných židovských hrobů nebyly k spatření možná 40 let. A zajímavostí je, že pracovníci technických služeb při pečlivém očištění našli další náhrobní desky stély Macevy po hebrejsky. A zajímavá je stéla z 80. let 19. století z rodiny Bauerových, kdy tu mají vlastně rodiče pohřebený dvě děti ve věku 18 a 12 let, které po sobě zemřely. A poslední takovou zajímavostí, která byla objevena při čištění nebo znovu očištění, je tato zajímavá náhrobní stéla z roku 1801, která hovoří, že zde byl pohřben bohatý Žid, který pocházel z nedalekého Mikulova Nikolsburku. Takže v této západní části židovského břeclavského hřbitova nacházíme jedny z nejzajímavějších náhrobků. Jsou to náhrobky rodiny Kufnerů, Bittnerů, Hofnerů. Jsou to rodiny, které dnes již víme, formovali přes 350 let dějiny města Břeclavy. A já bych ráda všechny zájemce o břeclavskou historii pozvala v neděli 24. dubna na první letošní prohlídku židovským hřbitovem, kde si právě podle jednotlivých židovských náhrobků budeme vyprávět o osudech jejich předních členů. Tato akce bude v rámci tzv. Živé knihovny a tím zahájíme i oslavy 150 let povýšení Břeclavy na město. Nacházíme se na protipovodňové hrázi mezi Poštornou a Charvatskou, kde před 3 lety byl vybudován asfaltový povrch. To byla první etapa těchto akcí pro cyklisty. Teď byla dokončena druhá etapa, to znamená propojení těchto cyklostezek na hrázích. Před námi ještě 3. etapa, to znamená, musíme se domluvit se Slováckým veslařským klubem ohledně lávky nad splavem, kde máme již 5 let zpracovanou projektovou dokumentací, a pokud se s nimi domluvíme, protože jsou majiteli sousedního pozemku, tak budeme moct zahájit výstavbu této lávky a tím bude splněný celý ten záměr. To znamená, aby občané mohli bezpečně na kolech projíždět mezi všemi částmi Břeclavy, to znamená od Staré Břeclavy až do Charvatské. Další dokončovanou investiční akcí pro cyklisty je druhá etapa cyklostezky na ulici Bratislavská. V loňském roce byla vybudována první etapa od podjezdu pod železniční tratí po odbočku na Pohansko a nyní se dokončuje druhá etapa, to znamená od Gumotexu po ulici Lanžotská.
smyslem tady této akce bylo, aby se zejména seniori dostali bezpečně na kolách, když jezdí na zahrádky a na hřbitov. Součástí této investiční akce je také vybudování odstavného parkoviště pro 6 kamionů, které zajíždí do Molitana a do Gumotexu. Tím jsme vyslyšeli postesky občanů na ulici Mládežnická, kde jim tyto kamiony parkovali. Takže ty kamiony by měly parkovat na ulici Bratislavská a až dostanou pokyn od dispečinku, tak jenom projedou a vjedou do Gumotexu. Na závěr bych chtěl ještě vás informovat, že máme v přípravě další budování jak cyklostezek, tak cyklopruhů. Dbáme na bezpečnost našich spoluobčanů. Takže dobrý den, nacházíme se tady v areálu bývalého OSP v blízkosti keramiky, kde po usilovném snažení více než 5 let se podařilo zřídit tady ten mobilní sběrné místo, které má sloužit především pro občany Poštorné, Charvatské Nové Vsi, Habrové Sečí a Kolonky u keramiky, aby nemuseli přejíždět až na sběrný dvůr do Břeclavi na Sovadinovo a nemuseli se projíždět zácpou přes město. Toto je první etapa, doufám, že to bude občanům tady těchto čtvrtí dobře sloužit. To je první etapa, následovat bude druhá etapa, kdy chceme zřídit ještě mobilní sběrné místa, jak ve čtvrtí Charvatská, tak ve Staré Břeclaví a tak na zahrádkách na Široký. Já mám doplňovat? Tady jsme v nájmu, to je asi důležité, toto je sběrné místo, které jsme zřídili v rámci města. Jsme tady v nájmu od společnosti Ratio, zatím na dobu neurčitou, nicméně už v této chvíli připravujeme projekt výstavby našeho nového sběrného dvora, který by měl být tady za náma na poli vlastně přes cestu. Takže to je nějaký výhled do budoucnosti, pozemky máme vykoupeny, v tuto chvíli se finišuje příprava studie proveditelnosti. Tady na tom sběrném dvoře jsme se domluvili, že provoz bude v podstatě kopírovat provozní dobu sběrného dvora, který je tradiční, který je ve městě u Moravia Pressu, takže otevřeno bude 3x týdně v omezené době. Teďka to spouštíme v pilotním provozu, to znamená, otestujeme zájem, otestujeme to, jak lidi budou chtít, v jaké časy budou chtít tady odpad odevzdávat a budeme případně tu provozní dobu přizpůsobovat požadavkům. Já bych chtěl poděkovat technickým službám města Břeclavi, protože tady udělali kus práce. Vidíte, že jsou tady navezené kontejnery, pak se dostaneme ještě k tomu, pořídila se nějaká nová technika k tomu. Odevzdávat tady občané můžou primárně odpady od občanů samotných, to znamená, toto sběrné místo není určeno pro sběr odpadů podnikatelských, to je asi důležitá informace. V takovém rozsahu, na jaký jsme zvyklí, to znamená bioodpad, textil, sklo, papír, nábytek nebo objemný odpad, kovy a plast samozřejmě, což jsou takové standardní vlastně věci. Slibujeme si od toho, jak říkal pan starosta, že lidi z této strany mostu, to znamená z Poštorné a z Charvatské, nebudou muset jezdit s odpadem až do města. My si uvědomujeme, že i dopravně to umí být někdy složité, takže to chceme tímto způsobem usnadnit. A hlavně si od toho slibujeme to, že se v blízkosti tohoto sběrného místa, to znamená primárně sídliště budovatelská a sídliště novaltické, sníží počet černých skládek. Tomu, že je tady otevřené sběrné místo nově, bude i odpovídat samozřejmě přístup města k nově zakládaným černým skládkám a obecně nakládání s odpady, hlavně na těch sídlištích, ale i mimo ně. Já bych ještě pana místostarostu doplnil, že v souvislosti, jak byly vzpomenuté ty černé skládky, takže postupně technické služby a my uvažujeme o tom, že budou zrušeny ty kovové velké kontejnery, kde nebyla stála obsluha a kde teda odváželi odpad i podnikatelé, což není v našem zájmu. Takže toliko asi od nás teď na začátek. Já myslím, že můžeme, my jsme se domluvili, že to tady dneska pokřtíme, tak můžeme přejít tady ke křtícímu rituálu.
Teďka přijíždíme od ulice Hájova. Tady zprava se dá dojet ke keramice. Určitě doporučujeme, abyste přijížděli od keramiky, abyste se vyhli sídlišti, když je to třeba od Charvatské. Tak a pojedeme dál. Tady před námi jsou fabriky keramiky. Tudy se vyjíždí do nového sběrného místa v Poštovné. Tady šedý plot, orientovat se můžete podle ceduly, sběrné místo odpadu Poštovná. Otevírací doba středa, pátek, sobota, v týdnu od 8 do 5 a v sobotu od 8 do 12. Změna otevírací doby vyhrazena, uvidíme podle zájmu lidí a podle toho, jak se nám tady bude odpad zhromažďovat. Tak, vyjíždíme do areálu. Areál je jednosměrný, je tam nejvyšší povolená rychlost 5 km v hodině, takže vás poprosím opatrně. Tak, na pravé straně textil, když budete chtít odevzdat textil, tak můžete sem, můžete i s většími objemy. Textil se předává recyklačním firmám a používáme ho na výrobu dalších věcí. Tady ten kontejner je tady zatím zaparkovaný, jenom tak. Tak, jedlí tuka olej. Jsou ty popelnice, které jsou ve městě, ale když toho máte větší množství, můžete to hodit tady k nám na sběrné místo. Tady vidíme pana starostu a pana vedoucího. Tak vlastně vidíte, že jsme v areálu bývalého takzvaného OSP, nebo možná si to někteří pamatujete jako firmu Bron. Tady se lehce otočíme. Tak, pozdravíme obsluhu sběrného dvora. Důležitá informace je, že sběrný dvůr bude sloužit občanům. Z nějakého důvodu nejedeme a už jedeme. To znamená, že není určený pro podnikatelské odpady. Jo? Takže přijedete sem, tady do té budky. Tady vidíme pověřenou osobu. U té budky zastavíte, řeknete, co vezete. Je potřeba se prokázat občanským průkazem. Musíte té obsluze nějakým způsobem dokázat, že bydlíte, že jste občanem Břeclavy. Protože tím pádem vám vzniká nárok na odevzdání odpadu na tom sběrném místě. Tak, textil jsme si ukázali a tuky a tady to hlavní jádro sběrného dvora je tady na levé straně. Provozní řád, samozřejmě v celém areálu platí zákaz kouření. Už je tady nainstalovaná nějaká drobná výzdoba. Tady v té pravé části, kterou vidíte ve stínu, tady ještě bude umístěno reuse centrum, to znamená věci, které jsou použité, ale mohly by být dál využité, tak se tady budou zhromažďovat a budou se nabízet zpětně občanům, které to bude zajímat. Jinak klasika, karton, papír, zářivky, výbojky, elektro, nebo popelnice na sklo. Čili je možné tady odevzat dřevo, nově třídíme dřevo lakované, a dřevo bioodpad, to znamená větve, pak trávu separujeme, objemný odpad, což jsou sedačky, ledničky, nábytek typicky, směsný komunální odpad tady můžete odevzdat, tady máme velký kontejner na kovy a velký kontejner na plast. Tak ta projížďka sběrným místem, kterou jsme teď spolu absolvovali, tak byla z toho důvodu, že tohle sběrné místo je otevřené už od 2.9., takže všichni Poštoraní, Charvačani, ale i lidi z jiných částí města můžou teď nově sem odvážet svůj odpad.